Dobré ráno, já tě vítám u dalšího vlogu. Dneska jedu do Brna na sraz s fanoušky. Hrozně se těším, ale co je tohle? Tohle si to chápu, to jsem včera vymáčkala, protože už jsem to měla 2 týdny, ale tohle? Co to je za vetřelce? Nebudu rozebírat. Mohli jste si všimnout, že jsem si udělala prodloužené řasy, laminaci obočí. Ano, Merlina. Byla jsem v salonu Beauty Concept. Jenom takhle na začátku upozorňuji, jedu autobusem do Brna s kamarádem Dušou a je to gay. Ne, že mi tady budete psát, a co Pepo? Žádný šip, žádný kapl, je to gay a je to kamarád, chápem se. A já se jdu namalovat a můžeme jít? Myslím, že ty dneska moc nefílu ještě. Já si sundám tuhle tu parádu. Se asi divíte, co to mám na hlavě. Budu mít potom hezký vlny a oblíknu se. Pak jedu na Florence. Mimochodem jsem to sundala, nelíbilo se mi to. A good. Takže. No a tohle je můj outfit na dnešní sraz v Brně. Tohle mám z Beršky, kalhoty taky a tohle mám z HMK. Ty boty, tak ty mám z Adonia a... No a já můžu vyrazit. 3 hodiny cesta autobusem. Miluju. Tak na zdraví. Tamhle jde. Točím vlog. Vlog nebo? Jo. Tak co, jak se máš? Mám se dobře. Dostával 7, dáma, 7. No já taky. Aha. A jako jsem v pohodě. No vidíš, jedeme do Brna. Do Brna, 3 hodiny. Dík, že jsi to zakončil. A tamhle máme bus. A teď to můžeš zakončit, teď. Čau. Tak už jsme v autobuse a má kávu zdarma a já jsem platila 150 korun za Starbucks. Ale je tady velký háček. Ano, to taky. Nový boty! Ale... Zasuvka! Jordany! Jo, ale jak jsem to zapla? Zasuvka. Chápete, Duše je schopný ráno už vybít si mobil. Já jsem 100%, když jsem vyjížděl. A mám 170. Duše mi prý bolí prdel. Ještě po robotě 2,5. Že mě bolí pravá půlka. To počasí není pěkný, viděl jsi už ty mraky? Tady Duše to poznala podle toho, že nemá signál v Brno. Ty vole, představ si, že sereš, nemůžeš to zastavit a najednou to s tebou drcne. Jsi to, aby jsi na prdel. Duše chce říct něco inteligentního, no. Ale vemete, že mraky jsou prostě jako něco, co se jako vytvoří samo. Jak je možné, že ta barva těch mraků se mění? Co to působí? To je jako, když jakoby nebe je modrý. A já třeba ani nechápu ty mraky, protože tam jsou, když to nebude vidět. To oni nemají co dělat prostě reálně. Ne to jako, že se to dělá nějaká močka, ne močka. Jak se to jmenuje tam, že se jako vyrábí vlaky, mraky. Kde se vyrábí mraky? No. Tak jsme v Brně. Duša se nám vyčural, má papáníčko a teď budeme čekat na... Pepika. Takže klasika, chlap přijede vždycky pozdě. Pepo jako už nikde víc. Konečně nám tady pán přijel. Pozdrav do vlogu. Ahoj, nový chain. Čen. Hledá galerie Vaňkovka. To je tady 6 minut. Tak my už tady čekáme a za půl hodiny to asi začne. Tady máme partu celou, Vila Fan. Babu. No ty ne. Ne, tam se Duša schovává, chudá. A tady už čekají na nás děcka. Těšíme se. Tak chci být mým vlogu.
Takže jsem se chtěla naplno věnovat TikToku a už nedávalo moc takový ten smysl otevírat taneční studio, protože konkurence je v Praze strašně velká a těch sálů už je strašně málo pro to tancování. Takže nemáš plánu někdy do budoucna si otevřít studio? Takhle, já vím, jestli si otevřu studio, tak tam budou děti dost, teď hlavně když mám tolik sledujících, takže vidím v tom potenciál, ale jdu na to pomalu, protože už jsem si hledala nějaký prostory na taneční sál, ale je to hrozně těžký, bylo to hodně těžký tenkrát a věřím, že to ještě bude těžší teď. Tak uvidím, možná, jo? Tak držíme palce. A... Hey man! A ještě něco? Ne. tak ne. Naše hvězdy se tady budou různě pohybovat, můžete si je odchytnout, můžete se s nima popovídat, můžete se s nima natočit video. Vysloveně nadšená. Nebo případně vyfotit. Jdeš na záchod? Jo, jdu na záchod. Dobrý. Jdeme čura. Jdeme čura. Gabča. Zamávajte Gabči do vlogu. Pocity do vlogu, pofotění. Jsou úplně mrtvá. Já jsem úplně vybavený a chci mít spát. Tak dneska strašně na nás tlačí, jakože já jim říkám odstupte a oni během minuty prostě jsou zpátky a fakt jako jsem spocená, unavená a ještě to neskončilo. A urupaný. Ještě hodinu a půl. No máme po nás skákali, ale hele, ale prostě jako hrozné bomby. A mě mrzí, že nedokážu vyhovět všem. Mm. Prostě jako není na to čas, no. Duše, jak jsi spokojený s dnešním zrazem? Je to velmi, ale velmi dobré. Gabča je velmi šikovná, jde jí to, je dobrá a umí to, jo? Gabče, pojď. Jsem na ní pyšný. Souhlasím, je to tak. Gabče je velmi šikovná a jde jí to. Zaraz už pomalu končí, Gabča se tady předvádí, klasika, prostě koukujete, jaký mám S, vole, jo. Dobrý. Máš dva? Děkuji, strašně moc. Jasné. Tady posílujeme se na matky. Je reklama? Ne. I když ne. Není tam vidět značka, dobrý. My už jsme, ježiš, je to nějaký špinavý. Tak my máme už po srazu, plno dárečku. Úplně potom mám ukáže, co jsem dostala a mám úplně rozmazaný oči. Úplně unavená a mrtvá. Ale bylo to bomba. Tak my jsme doma už asi dva dny. Potřebovala jsem trošku si odpočinout z toho srazu, protože jsem byla fakt unavená. Každopádně už si to můžete poznat podle těchto kytiček, který jsem dostala a hrozně mě to mrzí, já jsem na ně totiž zapomněla. Každopádně vám tady ukážu, co jsem všechno dostala od fanoušku a je to fakt hodně, jakože fakt hodně, vy jste šílený. Začnala si tohle s tou krabičkou, dostali jsme to od jednoho kluka, který za námi jezdí, viděla jsem ho v Praze a úplně hej, to seš ty úplně, já si tě pamatuju, co tady děláš, no, já za vámi přijela z Prahy. Ježiš, ty jsi bubánek, takže jsme každý dostali stejnou krabici. Má tady napsaný essence.prepy.com. Takže jako, když tak se podívejte, napsaný thank you. A dejme se podívat, co tam pro nás připravil. A tady jsou různý vzkazy, takže vám je přečtu.
Milá Gáby, jsem velice šťastný, že ti mohu předat tento balíček. Doufám, že si ho užiješ. S láskou Toby. Takže Tobíku, děkuju moc za zprávu. Je, to byl medli. A půjdeme se podívat, co mi dal. První balíček, co je tady, klesku od Essence. Já jsem byla v šoku, když jsem to viděla. Hlavně skoro všichni mi tam dávali prostě Essence lesky. Mám jich je tolik, jste úplně úžasný. Mám jich dohromady 5. Tyhle ty různý juicy bomby. Tobíku moc děkuju. Krásně to voní, bože, miluju. Další, Hydrogel Eye Patches. Mluvám za svou angličtinu. To jsou prostě ty polštářky pod oči. Miluju, protože prostě mám s tím problém. Zakrývám to hodně korektorem. A nepoužívám tolik make-up jako korektor. Make-up používám prostě na nějaké takové ty příležitosti různý. Když někam jdu, nebo nějaký ty srazy. Za tohle jsem fakt strašně ráda. Moc děkuju. Další tu máme hodně. Je Hello Good Stuff Fresh Glow Peel Off Mask od Essence. To jsem ještě neviděla. To je maska, která se slupuje. Tak to je úplně boží, miluji slupovací masky. Miluji prostě ten pocit, když si to slupnu a ta pleť je prostě hebká. Takže jsem na tohle hodně zvědavá. A děkuju. Poslední věc, je to tenhle ten lesk, slyšela jsem o něj. A ten by měl měnit barvu. To, když si ho dám takhle na ruku, tak už se to začíná měnit. Nevím, jestli to vidíte. Je takový jako, že do růžova jde. To je strašně krásně voní. Tenhle ten Electric Glow Up. Takže Tobíku moc děkuju, je to nádherný určitě. Sledujte Tobíka, nebo si u něj něco určitě objednejte, podpořte ho. Je opravdu skvělý človíček, moc ti děkuju a doufám, že tě zase někdy uvidím na sraze. Já jsem všechno dávala do těch tašek, takže je toho fakt hodně. Začneme tohle taštičkou. Tady někdo si dal z obálku velkou práci, takže si teď budeme to otevřít. Jsou tu tři gumičky, elastický, bombex, srdíčko vyrobené a hezky napsaný mám tě ráda. Takže moc děkuju, ať už je to od kohokoliv, je to tu napsaný. Není, bohužel. Krásné. Dala si s tím opravdu velkou práci, holčina. Děkuju moc. Dostala jsem tuhle bombu do koupele. Masku. Od taky balé. Miluji masky, prostě tohle to úplně fakt cením. Samozřejmě Juicy Bomby. Další maska. A miluji, bruka, jsem krásná. A Milenu. Milena. A doufám, že je bez lepku, já teda nevím. Co já? No, nevím, jestli můžu soju. Tak to můžu. Hej. Když tam je soja a soja obsahuje lepek, což je zajímavý. Takže vždycky, když jdu na suši, tak musím si říct vám s lepkou o soju. Děkuji. Dále tu máme... Ježiš. Tak tohle je hrozně cute. To je malý bubble tea, jako to je hezký. Miluji. A další Juicy Bomb. A teď budu mít tady továrnu na Juicy Bomb. A nějaký dopis. Pro Gabrielu Dodošovou od... Já nechci přečíst špatně to jméno. Mirči? Já doufám, já nechci urazit slečnu, ale... Každopádně mi tu slečna dala takovouhle růžičku, nakreslila, moc krásný. A napsaný dopis. Ahoj, sledovala jsem všechno tvoje videa. Přijde mi, že si dáš hodně práce s tím a moc ti gratuluju, jak jsi zdala s tím hodně práce. Mám ti hodně ráda a doufám, že se ti bude líbit můj dárek. I love you, Gabriela Drošová. Tak tohle je krásný, moc hezky píšeš. Každopádně ti děkuju za dopis a moc si vážím tvých slov. Další taška. Máme tu kitky, které jsem nestihla dát do vázy, protože když jsme přijeli, což bylo kolem 10. večer, tak jsem fakt vytuhla. Ale je to hezké, moc děkuju. Tohle je něco pro moji dietu, ale miluju. Takže děkuju. Pepo bude mít rád, že zase budu brečet, jak jsem tlustá. Já se s tím sadila, že nebudu teď 2 dny říkat, že jsem tlustá. Doufám, že to neslyšel. Čokoládu miluju, naprosto miluju čokoládu. Je další dopis. Ahoj Gabčo, tímto dopisem ti chci říct, že tě mám moc ráda. Tvé seriály jsou super a i tvé vlogy na YouTube. Hlavně se mi líbí vlog z Karlových Varů, tak to jsem moc ráda a Pepo určitě bude taky rád. Jsem tvá fanenka už 2 roky. Jsi úžasná, super a nepřestávě dělat to, co tě baví. Taky jsem díky tobě začala tancovat. Bobánku. Moc ti děkuju, že tě mohu dneska vidět v Brně. Už se na tebe moc těším, tak tohle ode mě bude asi vše. Vlastně, ne, počkej, omlouvám se za pravopisné chyby. Tak teď už je to vše, Terka. Promiň, to se mi nepovedlo, srdíčko tam dala.
Tadysko, moc děkuju. Vůbec neřeš pravopisné chyby, za to se neomlouvej. Každopádně ti děkuju za krásný dopis, moc si toho vážím. A že jsi začala tancovat, díky mně, to mě hrozně těší a určitě v tom pokračuj, pokud tě to baví. Oh. Za tohle jsem jako ráda opravdu, že jsem někoho inspirovala. Ach jo, nemůžu přestat brečet. Máme tu další dopis a já nemůžu přestat brečet. Pro Gaby máš tam i dárek, snad ho budeš nosit. Ježiš, tohle, ježiš, to je krásný. Podívejte. Druhá, motýlek, plameňák, perla, hvězdička a srdíčko. To se mi moc líbí. Takhle hezky udělaný dopis. Ale Gaby, jsi nej tiktokerka a youtuberka ever. Když jsem zjistila, že děláš sraz v Brně, hned jsem věděla, že musím jet. Byla a jsi můj vzor, až budu velká, chci být jako ty. Jsi hezká a milá. A pro mě vždy budeš jedna z nejlepších. Farinka Julie. Děkuju moc, Julčo. Moc si toho vážím a doufám, že tě nikdy nesklamu. Děkuju. Další dopis. A tam je pro Gabču a Pepa od Emči. Tak to otevřu, až Pepo se osprchuje. Tady jsem dostala od Niky a Barči obrázek mě. Děkuju moc, holky, je to krásný. Další dva obrázky, Gabča Drdošová a Pepo s Gabčou. To je taky od těch holek. Další dopis pro Gabču od Anetky. Anetko, tohle je Merlin. To je krásný. Merline, máš svůj obrázek. Tohle je moc krásný, děkuju moc. Mám tu masku pleťovou. Je to avokádová maska. Bombónek, tyhle sty. Pak jsem dostala prstýnky, ty jsou fakt krásný, takovýhle prstýnky. Děkuju moc. Pak jsem dostala kameny, takovej, který je ve tvaru srdíčka. Fialovej, ty jsem zapomněla, myslím, že je ametyst. Takej bílej, ramorovej, asi křišťál, já nevím, já se nevyznám v kamenech. Takže děkuju moc. Svíčka, miluji svíčky, tak děkuju moc a hrozně krásně voní. Ty dopisy. Je to hezký. Když tady už seš, tak tady něco máme pro nás dva. Jo. Tady dostali jsme mušličku. Hezky voní, to si dám do skříně. Do skříně. Já si to dám, aby mi vonilo normálně oblečení. Já si dám do skříně tyhle ty jako mídlička, aby mi to vonilo. Takže to cením. Ahoj Pepo, jsi super, ať vám to s Gabčou vydrží. Od Faninky Emmy. Děkujeme. A je tady. Ještě jednou tě zdravím. By the way, tohle píšu v posteli na knížce. Deník malého poserotky. To cením, miluju to. Je to moje oblíbená knížka a teď mi došlo, že ty jsi Slovák. Pomalu. Když tak ti to přeloží Gabča, tak ať vám to s Gabčou vydrží. Vůbec se tomu nerozumím. Ale no tak. Ahoj Gabi, mám tě moc ráda, jsi moje oblíbená youtuberka a tiktokerka. Když mi kamarádka řekla, že pojedu za tebou, málem jsem zbořila barák. Strašně na tebe ráda koukám, nejvíc mě bavil lyžák. Těším se na další díl. Barovej, taky mám ráda kočky a psy. Mám kočičku Jessie a psa Joeyho. Mám tě ráda, faninka Emma. Tak Emo, pozdravuj kočičku Jessie a psa Joeyho. Tohle mě udělalo hroznou radost. Tohle to jako je fakt bomba. A já to nechci otevřít, mě to je líto. Já bych to otevřel. Proč? Protože chci lízátko, ne? A ne, mně se líbí jedno velký lízátko. A dostala jsem tyhle ty konfety. A chtěli to po mně, abych to na tom sraze vybouchla, ale já si neumím a bojím se toho a nevím, jestli to někdy použiju, ale omlouvám se, že jsem to nepoužila na tom sraze, no. Můžu na své narozeniny, což je za rok, ale nevadí. Máme tu poslední tašku, dala jsem takovýhle desce a k tomu se váže takový příběh. Dala mi ho holčina, která za mnou přišla a řekla mi, že díky mně pochopila smysl života a ukázala mi ruku. Pořezanou, že přestala to dělat míň a jakoby já jsem byla hrozně z toho prdeli. Já jsem neviděla, jak reagovat v tu chvíli, jestli mám brečet nebo protože vím, čím si prochází. A dala mi takovou žabičku. Strašně moc si děkuju, každopádně jestli tohle vidíš, tak se drž holka, nejsi v tom sama a už jsem ti to říkala tam, neboj se říct o pomoc, protože ji každý potřebuje.
Pak jsem dostala tyhle ty cherry liqueurs, bombonky. Já je mám rád. No, tak ti je nedám. Ale... Ale děkuju. Tak já děkuju. Sušený jahody s mangem. Tohle musí být hodně dobré. Teď? Jo. Ne, teď jsme jedli. Avokádo. No a, ještě si stěžuji, že jsem ti udělala snídaní. Ale jíst nemůžu, ale mi jasně to bylo drahý, ale moc děkuju, každopádně to dám Pepovi. Já ohodnotím. Tohle jsou sušenku čokoládový, tohle bych sežrala, kdyby jsem moc rád, že dala ty dárky, které nemůže. Já si to pak užiju. Proč jsi to hloupá bezlepková dieta, ach jo, bože, ale děkuju, děkuju moc. Děkuju moc. A další tu je taky takový obrázek a s dárečkem pod oči, miluju, od Nelči, Nelča. Ha, hrozně vás se tam jmenovalo Nelča a Barča, strašně moc vás tam bylo. Myslím, že to jsou obrázky, na to jsem koukala. To jsem já, to není moc, jak je to vidět zmouchlaný, to jsem taky já. Moc děkuju za obrázky. Je, to jsem já, ty Pepo. Tens. Jo, máš tam ty kudrlinky. A modré oči. Modré oči. A ty zuby rovný. Tak jak to je. No i. Další obrázky, to jsem já. Od Adrianky, tady už je jméno, a to jsem taky já. Takže děkuji moc. Další dopis. Pro Gabču, pro nejlepší tiktokerku a influencerku, mám tě ráda, přeju s Lil Pepom. Anička, Vila Fan Best, kytička pro lepší den. To je ta kytička asi, kterou jsem nedala do vázy, protože jsem byla unavená, ale děkuju moc, moc se ti omlouvám. Jo. To jsou holky, které tam byly v celý v zeleným, já jsem říkala, vy jste nějak všichni úplně ve stejným a myslím, že tancovali a chtěli podpořit. Děkujeme za podporu a sledování na sociálních sítích, IG Vohuba se jmenuju, i na Facebooku. Vohuba. Další takový balíček, dopis, hezky vyrobený, jejich sociální sítě holčiny. Takže Vila Fan, děkuji moc. Vyplněný nějakou vatu, je dopadně hezký. Jo, to je náramek. Jo, hezky barevný oranžový. Já oranžovou poslední dobu nosím furt, takže pěkný. Já taky. Budeme ladit. A corny big, což nemůžu opět, protože mám bezlepkovou dietu. Ne! Ječmen, no jo. Děkuju. Děkuju moc, Adelko. Dopis opět, a vypadá to, že to bude dlouhé. Pro Gabču Drdošovou. Ahoj Gabčo, já jsem Šárka a tohle je poprvé, co jsem tě potkala. Vždy, když mě je smutno, podívám se na tvé video, hned mi zlepšíš náladu. Co bych dala za to, kdybych tě mohla vídat každý den? To je snad jasné. Dala bych všechno pro to. Hned to je vlastně všechno lepší, když jsem tě teď potkala. V neděli mám taneční soutěž a když si vzpomenu na tebe, tak to půjde skvěle. Jsem moc ráda, že děláš všem radost. Mimochodem, ten seriál tvůj na horách je mega fajn. Těším se na další díly. Pozdravuj Pepa, nevím, jak se to píše. Ještě jednou moc děkuji, že tu pro nás jsi. Měj se krásně, s pozdravem Šárka. Moc děkuji za dopis, je to krásný a doufám, že taneční soutěž se vám vydařila a vyhráli jste. Další, co tu mám, jsou opět masky, stejný, který jsem dostala předtím, taky mám úplně stejný, každopádně miluju, děkuji moc. Dostala jsem potom pandu, která leží, což ano, tohle to dost vyjadřuje mě. Miluju pandy, děkuji moc. Další Juicy Bomby, ale říkám, já můžu otevřít teď obchod s Juicy Bomby. Další Juicy Bomby, jak říkám. Co to vůbec je? To jsou lesky. Děkuji moc. Nejez to, všichni to žerou vždycky. To dobrý, děkuju. Já nechápu, jak můžu žrát lesky všichni. Takže takovýhle prstýnek ve tvaru žabičky, potom kytička a různý takhle náramky vyrobený. Děkuji moc. A to je všechno. Já vám děkuji. Bylo to super a moc si vážím vašich dárků a hlavně dopisů, ty mě nejvíc, jak jste mohli vidět, dostali. A těším se na další sraz. Doufám, že vás ještě jednou vidím. A mějte se krásně. Mua. Já se taky těším na další sraz. Pa, pa.